posranej krybusu, kurva. Co chodíš otravovat k nám tady na pedikuru, aby ti matka dělala pedikuru moje? Tam si jsi domluv na statku, zmrdé, vole, když tady býváš v Květině, já se o tebe nezajímám, co tady dolízáš do baráku. Už tady byl kolikrát, minimálně dvakrát, třikrát jsem tě tu viděl. Že tě pozvala moje máma, vole, do baráku a začal se tu řechtat a blbě kecat, ty vymrde. Tam jsem tě viděl, kurva, teď jsem odnášel zálohované Pfizery, vole, co jsem tam našel u řeky Moravy za zdí, vole, kdo tam někdo vyhodil v Květině tady. Tam chodí mládež, tak tam vyhodil Zuber Goldy nebo co dva. Zuber Grandy, ty starý blbe, je zasraný je telářský čurák. Mladí z kurvy si něco žijou v Květině, to bych chtěl, kurva, všechno, aby vymřelo, vole, a ty jejich rodiny vyvraždit, vole. To, co tam chodí, sakra, kurva, někde go bez dívce, vole, k řece Moravě, kdo se o to stará, ať si to tam spustošijou, ty kurvy. Ať si z toho tam udělají opravdu jenom kus hovna, když to je území prasa na moru, kurva. Tam většinou není nic, kromě pár záloh, dvou záloh, kurva, na zubry a hovno. Jedině pedláhve od Pepsi Coli, pedláhev někde vyhozená, nějaký hromady hajzlů, tam je sklad ministerstva dopravy. Co tam je, vole, skurveného? Tam je stadion, tělovýchovná jednota, sportovní, tento, Slavoj Květín, tělovýchovná jednota, stadion, tento, kurva, fotbalové hřiště. Co tam za tým zasraným fotbalovým hřiště v tým malým lesíčku? Ten malý lesíček, který tam je, tam, kurva, ministerstvo dopravy, sklady hmotných rezerv. Tak na skladech hmotných rezerv většinou není nic, tam mají obehnané všecko pod kamerama. Zamrdaní, kurva, čuráci, já jsem kdysi potkal chlapíka, vole, v Květině na Masarykově náměstí a říká mi, hele, potřeboval bych ministerstvo dopravy, sklad, něco vezu. Ten člověk jede od Hradce Králové, nebo on říká, že je od Hradce Králové, že to hledá, že neví přesně, kde to je, že to hledá. No samozřejmě, tak jsem mu řekl, poradím mu, protože znám to území, chodím tam, mládež tam nechává bordel, ale už to je delší dobu, tak jsem dělal na zálohy. Dělal jsem na zálohy, občas jsem dělal, tak jsem pozbíral něco, tak ten čurák, vole, jel jsem tam s ním a že prejede ještě někde daleko, že jede ještě kde si musí jede ještě do prdele, do hranic na Moravě nebo nekam, prostě říkal mi nějaké cesty. Vozí, kdo ví co a udělá, kdo ví jaké práce. Vyserte se na to, vy čuráci, abyste se starali o mě, vole. Zasrany květinský kurvy. Chodí ke mně tady Krybus, byl tady Krybus, dvakrát jsem ho tu viděl. Už jsem o tom hovořil dokonce aj v západních Čechách, že ten čurák dochází k nám, vole. Krybus dochází k nám. Jak často k nám dochází, nevím, dělá si perikuru v 90 letech. Není schopný si zehnat lidi. Pomlouvá moji matku. Pomlouvá moji matku, vole, nadávají, vole, do prasa, nebo kdo ví do čeho, byl tady jeden chlapík. Byl tu starý chlapík, byl tu starý člověk. Já nevím, jak on se jmenoval, abych nekecal, starý důchodce. Jo, zná ho matka. Ty vole, kurva, zasraný čurák, ať je to kdokoliv. Jak se jmenoval, nevím, starý člověk, slušný chlapík, vole, mě říká mojí matce, ty vole, když on na vás nadává, vole, nejhorším možným způsobem, vole, a kdo ví co, ať jde Krybus do prdele.